Ahoj! V tomto videu tady máme recenzi na tyčový vysavač od českého výrobce Concept Iconic Aqua Flex VP 6200. Flex se jmenuje kvůli jeho flexibilní konstrukci, která vám zaručí vysát i v hůř dost přístupných místech. Vysát můžete například pohodlně i pod postelí, bez nutnosti ohýbání se. U vysavače najdete hned dva kartáče. Jistě tak vždy najdete ten nejvhodnější pro danou chvíli. Carpet kartáč kombinuje štětiny a gumové lamely a je určen pro všechny typy podlah, včetně koberců. Druhý kartáč, hard floor, se zase hodí pro tvrdé podlahy. Tento kartáč má měkký povrch se speciálními vlákny, takže je maximálně šetrný k podlahám. Aqua má zase ve jménu, protože má funkci mopu s mokrým vysáváním. Takže pokud u vás doma převažuje dřevěná nebo laminátová, i třeba kachličky, tento přístroj je právě pro vás. Další funkce, která na nás čeká, je ruční vysávání. Rukojeť s plastovou nádobkou vycvaknete a můžete si třeba vysát pohovku, nebo auto, nebo drobky na kuchyňské lince. Vysavač vám nabídne i tři režimy vysávání pro ultimátní zážitek. S praktickým LED osvícením nepřelezete žádnou nečistotu. O účinnou filtraci se pak postará HEPA filtr 13, který filtruje bakterie, roztoče a i zvířecí chlupy. O vysasací výkon se stará BLDC motor. Tento digitální bezkartáčový stejnosměrný motor je výrazně tichší, energeticky úspornější a můžete se spolehnout na jeho dlouhou životnost. Nakonec bych ještě zmínil velikost baterie. Ta nabízí až 60 minut používání, takže se během vysávání nemusíte strachovat, že vám dojde energie. A to je OK.